Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Pana Jana Kroču už z našeho vysílání znáte, tak ho představím jen v krátkosti. Vzděláním historik, geomantik, hermetik, průvodce. Ale já ho znám hlavně jako specialistu na energetická léčivá místa v krajině a poutní cesty. Nejen v naší krásné české a slovenské zemi. Ahoj Honzo. Ahoj Dianko. My jsme se vždycky povídali o energetických místech. Ani tentokrát to nebude jiné. Ale téma jsme zvolili zajímavé, zvláštní. Cesty na dovolenou. Máš nějaká speciální místa, která by si doporučil nám a divákům, a kde dočerpat energii nebo nějakou zajímavost vidět? Velmi rád, protože často dostávám taky dotazy, jak vlastně si zkrátit tu dlouhou cestu od moře k nám. A než se zastavit někde u pumpy a nalít do sebe kafe nebo energetický nápoj, tak je mnohem jako lepší se zastavit na nějakém krásném místě, kde je jako příjemná energie a občerstvit se procházkou po nějaké takové lokalitě. A měl bych pro naše diváky pár tipů. Můžeme začít třeba Slovenskem, našimi sousedy milými. Určitě, na Slovensko od nás jezdí asi nejvíc lidí. A já tam mám hned několik míst, která můžu jako doporučit ze svých častých návštěv. Já, když jedu na Slovensko, tak si plánuji cestu tak, abych se mohl po cestě zastavit na hradě zvaném Beckov. Ten se nachází nad řekou Váh a vlastně, ať jdete víceméně na Slovensku kamkoliv, tak tu cestu kolem Beckova si můžete velmi krásně naplánovat. Ten hrad je velmi silný, je na takové skále, kde bylo dříve keltské hradiště, dneska je tam středověký hrad s velmi silnou kaplí, s takovou andělskou energií, prostě Beckov. Velmi doporučuji, akorát tam se musíte trefit do otevírací doby toho hradu. Kousek od Beckova je potom místo, které je vlastně otevřené non-stop. Tam se nevybírá žádné vstupné a můžete tam přijít kdykoliv. A jmenuje se Kostelec u městečka Ducové. Ten kostelec, to je staré hradiště. Jsou tam zbytky rotundy. Jsou tam zbytky starých slovanských kamenů, jo, které možná využívali už předtím druidi pro zasvěcování. To místo je prostě nádherné. S výhledem zase do údolí Váhu vedla tudy stará cesta, stará obchodní cesta z Moravy na střední Slovensko. Dá se dojet autem skoro až k tomu hradisku Kostelec, takže velmi doporučuji. A pak bych měl ještě jeden tip. Můj oblíbený hrad Čachtice. Asi budete znát Čachtickou paní. A pokud jste trošku citlivější, tak je možné, že na tom Čachtickém hradě se právě s tou Čachtickou paní potkáte. Ona tam totiž pořád docela regulérně straší. Pokud budete mít tu čest, tak zjistíte, že to vlastně nebyla žádná ledumilka, že ty pověsti o její určité krvelačnosti asi nejsou zas až tak příliš přifouknuté. Každopádně k turistům a návštěvníkům hradu se chová poměrně vlídně. Navíc hrad Čachtice se nachází v krásném přírodním prostředí. Jo, je to takový jako dvouhodinový okruh z parkoviště, takže také doporučuju si cestu ze Slovenska nebo do Slovenska rozplánovat tak, abychom se mohli na jednom z těchto míst zastavit. To už bychom po cestě mohli zažít pěkný vzrušo. Přesně tak, někdy cesta je cíl. Když bychom jeli do Polska, k Baltu, kde tam? Ano, Balt přichází do módy, protože Poláci teď dodělali vlastně dvě dálnice, kterým je poměrně snadné se z Čech dostat za pár hodin k moři. A ten Balt i s tím globálním oteplováním taky bývá teplejší, takže je to určitě jako dobrá alternativa. Já osobně se cestou k Baltu vždycky stavuji v městě zvaném Gniezdno, polsky, česky Hvězdno. To je první polské město, historické, s jako s úchvatným centrem, kde vlastně na takovém jako návrší najdeme velkou katedrálu a taky kostel svatého Jiří. Je to místo, kde založil svatý Vojtěch první polské biskupství, samozřejmě na místě staré pohanské svatyně. Najdeme tam v okolí hned několik takových návrší, kde stojí různé kostelíky. Všechno jsou to velmi silná místa. Takže Gniezno
určitě stojí za návštěvu, když si jedete z dálnice, je to vlastně jenom krátká zastávka, ale velmi občerstvující. Dalším takovým místem, které je už teda trošku na delší čas, tak je město Wroclaw. Česky nazývané Vratislav. Jeden čas to bylo druhé největší město zemí koruny české, vlastně hned po Praze. A tady Wroclaw je vlastně plná taky krásných památek a především kostelů. Je tam vlastně největší koncentrace kostelů v celém Polsku, jako v jednom městě. A jsou to ne nějaké kostelíky, jsou to velké cihlové katedrály, které vesměs zase stojí na starších energetických pohanských místech. To platí zvláště pro takzvaný kostelní ostrov. Pokud tam nepřijedete zrovna v neděli dopoledne, kdy jsou tam vše, tak je tam i docela klid, můžete se tam prostě fantasticky projít, kolem vás teče řeka Odra a je to jako silná, příjemná zastávka. Když pojedeme do Itálie k moři přes Německo, taky tam máš tipy? No tak tam samozřejmě těch míst, kde se můžeme jakoby energeticky občerstvit, je celá řada. Pokud pojedeme po rozvadovské dálnici, tak hned kousek za Rozvadovem, vlastně hned na začátku Bavorska, můžeme sjet z dálnice do městečka Pleištejn. To město, německé bavorské městečko Pleištejn, má tam ukazatele a v centru města najdeme obrovitánskou křemencovou skálu z růžového křemene. Nádherné místo a na vrcholku stojí poutní kostelík. Takže doporučuji, je to jenom pár minut z dálnice a rozhodně to stojí za to. Já se tam třeba stavuji, když se vracím, mám za sebou třeba tu cestu z té Itálie, což je moje asi nejoblíbenější země, tak tam můžu dočerpat energii. Další takové město, které bychom nemuseli minout, je Regensburg, česky zvaný Řezno. To je město, které je úplně přeplněné kulturními památkami. Tam nás to vcucne a je to spíše na pár hodin, jo? Ale je možné si tu cestu naplánovat prostě třeba i tak, abychom tam přespali, nebo si na to nějaký ten čas udělali. To město samozřejmě je nejhezčí v noci, když tam nejsou žádní turisté. Hodně připomíná Prahu tím historickým rázem i svojí energií. Teče tam Dunaj. On ten Dunaj je jako fascinující a já vždycky, když přejíždím Dunaj, tak opravdu jako po okřeju, protože my tady prostě v Čechách ani na Moravě takovouhle velkou řeku nemáme. Ten Dunaj to je živel a opravdu už jenom přejet ho pomalu na mostě představuje určitou energetickou očistu, sice za vámi budou další řidiči troubit, že nejdete moc rychle, ale prostě klidně si ten Dunaj vlastně pokaždé užijte, když přes něj jedete cestou na jih. A pak bych měl ještě jeden takový tip, a to je město Innsbruck. To už se nachází skoro u italské hranice. Také vlastně, že dálnice vedou ze všech směrů přes něj. Přímo nad městem Innsbruck se nachází zámeček, nebo spíš zámek, on je poměrně rozsáhlý, který se jmenuje Ambras. A ten zámek Ambras si postavil Ferdinand Tyrolský, což byl místodržící, který v Praze nechal postavit letohrádek Hvězda, alchymistickou stavbu. A on vlastně si tam nechal postavit takovou obdobu letohrádku Hvězda jako také. Když tam přijedete, uvidíte to. Je tam instalována síň předků a bohužel ten Ambras samozřejmě se otevírá, má nějakou jenom otevírací dobu, takže je dobré si načasovat ten příjezd, abyste se mohli podívat dovnitř, ale i když to nestihnete, tak vlastně ten zámecký park je také vlastně otevřený i mimo otvírací dobu zámku. Je tam vodopád, vidíte kolem ty 2000 zasněžené Alpy, takže zastávka na zámku Ambras, kousíček pod Brennerským průsmykem, se rozhodně také vyplatí. No už se těšíme. A teď naše asi nejoblíbenější destinace Chorvatsko a směr přes Rakousko. Přes Rakousko. Ano. Když jedu přes Rakousko, tak si už užívám energii těch dvou krásných moravských měst. Jak Znojmo nebo Mikulov, to záleží, kterou trasu zrovna zvolím, tak představují vlastně k tomu to vůbec nejsilnější jako u nás. Jo, zastávka v Mikulově nebo procházka Znojmským centrem jako vždycky jako člověka nabije na další hodiny cesty. Ale potom, kousek od Vídně, mám své oblíbené město, které se jmenuje Tulln. Tulln nad Dunajem. Je to spíš městečko, ale má pěkné historické centrum s takovým pahorkem, kde býval dříve římský vojenský tábor a dneska tam
najdeme krásný románský kostel s takovou jako mimořádnou výzdobou, jo, která ukazuje, že ty počátky křesťanství se skládaly třeba i z proudů, které sem přicházely z Asie. Jo. Můžeme tam najít gnostické nebo zoroastriánské vlivy v té výzdobě. Takže kostelík v Tulnu, vynikající zastávka vlastně při cestě. No a potom dál, když už se blížíme k tomu Chorvatsku, tak můžeme sjet do města, které se jmenuje Graz. Ten Graz má taky půvabný český název Štýrský Hradec. Je to druhé největší rakouské město, ale ve srovnání s Vídní mnohem menší. To historické centrum je takové přívětivé. Najdeme tam jako celou řadu jako krásných ulic, kostelů. Je tam jako nádherný kopec vlastně s hodinovou věží nad městem. Tam si tu zastávku můžeme načasovat od půl hodiny až třeba klidně po půl den. Takže Graz, vynikající zastávka, většina Čechů tam nikdy nebyla, právě protože jenom spěchají kolem, ale vyplatí se sjet z dálnice. Takže na vašich cestách k moři, ať už pojedete k Baltu nebo k Jadranu, tak vám přeji šťastnou cestu a neváhejte si po cestě udělat nějakou zastávku, protože počítejme s tím, že vlastně každá cesta může být zároveň i cíl a někdy je škoda se pařit prostě v autě 10 hodin, když si tu cestu můžeme zajímavě rozložit a po cestě ještě vidět něco, co nám může třeba připadat pak i dodatečně mnohem zajímavější než nějaký týden na pláži. Honzo, moc děkujeme za inspirativní povídání. A příští rok bych to viděla na každou zemi zvlášť, natočit takový seriál, co ty na to? Budu se velice těšit, těch tipů mám spoustu, takže to klidně příští rok na jaře natočíme a může to být inspirace pro naše diváky, pro jejich cestu na dovolenou. Tak šťastnou cestu. Děkujeme moc. Přeju krásné leto tobě i všem divákům. Také.